A pokračujeme zase dál. Jaká je teď situace? My jsme říkali, že teď máme teda ta data, která máme v tom data PY, to nám teď to naše question, to je ta klása, převádí na objekty. Takže máme nějaký Q1, potom objekt Q2, objekt Q3 a tak dále. A to máme vlastně uložený tady v tom question listu. Super, to je fajn. No a teď my bychom potřebovali pracovat s tím question listem. To znamená, že my teď potřebujeme pracovat s tímhletím. A já bych teď tohleto potřeboval určitě zase někam poslat, to znamená potřebuji někam poslat ten question list a potřebuju ten naplněný question list poslat do něčeho, co bude umět, takže tady si dám prostě nějaký otazník, to bude název nějaký klásy, jo, to potom vymyslíme. No a ten s tím question listem to bude muset umět kupu, prostě nějaký další metody. To znamená nějaký věci. Co to například musí umět? No tak například to musí umět, já nevím, napíšu ch a jako check answer. To znamená, musí to zkontrolovat určitě odpověď, protože ten člověk něco odpoví a my potřebujeme vědět, jestli ten člověk odpověděl správně, že jo? Tak to tam určitě bude muset být. Potom dál budu potřebovat NQ, to znamená next question. Budu potřebovat vlastně zjistit, jestli tady, nebo připravit všechno jako pro další otázku. To znamená, že jestli, nebo když tam mám další otázku, tak musím připravit zase nějakou funkci, nebo respektive tady se tomu říká metoda, že v OOP, to potřebuji připravit funkci, která mi řekne, OK, vypiš další otázku. A potom taky budu muset, a zase to nazvu HQ, jako has question. To znamená, máme vůbec další otázku, to znamená nějaký checker, nějaký kontrolor, který mi řekne, jo, počkej, ještě nejsi na konci těch otázek. Protože my teď v tuhle chvíli máme čtyři, a jakmile budu tý čtvrtý, já potřebuji říct, ne, hele, počkej, zastav, už nějakou žádnou další otázku nemáš. Musíš ten kvíz vyhodnotit. Takže tohleto budeme potřebovat. No, když se nad tím zamyslíte, můžeme tohleto přidat sem? To znamená do toho Q? No, nemůžeme. Jo? To prostě takhle nepůjde. Takže my tenhle ten question list budeme muset poslat do nějaký nový klásy. A tu si právě teďkon vytvoříme. Jak jsem říkal na začátku, je teď důležitý jenom, abyste tomu aspoň tomu principiálně rozuměli. Nejde o to, jestli to vymyslíte sami. O to teď vůbec nejde. Takže jdeme na to. Vytvoříme další soubor. Já tomu budu říkat Quiz Brain. Já jsem tohle jsem slyšel v jednom tutoriálu kdysi. A strašně se mi to líbilo jako mozek toho kvízu. Jo, budete dělat ty nejdůležitější věci. Takže pojďte si udělat klásu a nazveme si to Quiz Brain. Já si tohle to zavřu. Tak, super. No a zase, bude to mít nějaký konstruktor. Jo, ještě mi ho nenabízí. Teď už mi ho nabízí. Takže zase, nějaký konstruktor, do kterého budu něco posílat. No a my jsme si, když jsme tady měli tu malůvku, tak jste si všimli, co si tam budeme posílat. No budu tam posílat tenhle ten naplněný question list. To znamená, já si to zase nějak nazvu, tak já si dám Q list, OK? A tady ta metoda, ten konstruktor, který se teda volá vždycky, když zavoláme tuhletu klásu, když podle ní chceme vytvořit objekt, tak si dám self question list, a dám Q list. Jo, zase se tady si to můžete vlastně nazvat jakkoliv chcete, takže jestli chcete quest list, klidně můžete, je to na vás. Tak, super. Takže to bychom měli. No a teď pojďme si udělat ještě tu další funkci. To znamená, já budu potřebovat chtít udělat funkci, která se bude jmenovat next question. Nezapomeňte, že za tou funkcí, respektive tady bychom to měli správně říkat metoda, tak má být slovo self. A to next question, co to má vlastně dělat? No tak nejdřív by to mělo vzít nějakou současnou otázku. Nebo respektive current question. Já si to nazvat. Takže nějaká současná otázka. Tak, teď je otázka. Jak tu současnou otázku vlastně dostanu? No tak my víme, že do toho pošleme ten question list. My víme, že to vypadá takhle. To znamená, že taky ale vím, že question list, když si tady třeba dám nulu, spustím to, jestli se nám to teda spustí, jo, možná
tohle to zakomentuju. Tak. Já to zkusím takhle. Tak víte, že mi to vypsalo ten první objekt. No a na tom prvním objektu mi teď on vlastně visí, že jo, všechno ostatní. To znamená, na tom prvním objektu, který se nám tadyhle vytvořil, tak když se podívám do té klasy, tak mi visí nějaký text a nějaký answer. To znamená, když si z toho objektu řeknu, hele, prosím tě, vypiš mi jenom text. Jo, tak mi vypíše jenom text. Operační systém byl, Linux byl založen Linusem Torvaldem. No a to samý, když vypíšu z té nuly jenom answer, jenom odpověď, tak to je zase true. Super, takže takhle nám to funguje. Tohleto a my ten question list pošleme sem. Pardon, teď se někde jinde. Pošleme sem, jo, až budeme používat to quiz brain, tak ten question list pošleme sem. To znamená, že ta současná otázka je vlastně tvořená čím? No tak jo, já chci jenom tu otázku, jo, nechci tu odpověď. No tak napíšu self question list, pardon. Tak já možná, aby vás to nepletlo, já tady dám question list, jo, aby to bylo jasný, že je to tohle, ne nic jiného. Tak a co já z toho potřebuju? No já z toho potřebuju teďkon vyndat nulu, že jo. No dobře, ale zase, píšeme to obecně, takže jak z toho vyndám nulu? No, tu nulu si můžeme tadyhle nadefinovat, jak udělám třeba tadyhle, self question number, jo, a nadefinuju nulu. To znamená, já to self question number takhle vezmu a bouchnu to sem. Ježiši, self. To já to všude píšu jinak, koukám. Bože. Tak, self question number. To znamená, tady bude nejdřív nula, tím pádem z toho question listu mi to vezme tu první otázku, jo, self bude název toho objektu a uloží mi to do current question. Takže v tom current question mi teď skončí vlastně ve výsledku operační systém Linux byl založen Linusem Torvaldem. Jo? Až ji teda budu volat, pochopitelně. Tak, potom vezmeme to self question number, no musím ho zvýšit o jedničku, že jo. Jo, říkali jsme tohle zkrácený zápis, jak tohle zvýšit vždycky o jedničku, když se tato funkce nebo tato metoda zavolá. No a taky se musím toho člověka zeptat na tu otázku. To znamená, já dám otázka číslo. Tak, no a teďkon vím, já vlastně můžu použít to self question number. Já nechci, aby tady bylo napsáno otázka číslo 0, že jo. Takže, no ale já vím, že tadyhle to question number je 0, ale pak ho hned zvednu o jedničku, takže to question self question number můžu klidně využít. Takže tady bude otázka číslo 1. Super. No a teďko, jaká je ta otázka? No to je to current question. Tak, ale bacha, do toho current question se nám uloží celý ten objekt. Jo, protože z toho vytáhneme vlastně jenom ten objekt. Jo, když se zase překliknu, to je tohleto, question list 0. Ok, my to tam máme obecně nazvaný, takže je to jenom nazvaný nějak jinak, ale tohle se vytáhne. No a co chci ten text, že jo, takže ještě mi tam chybí current question tečka text. Tak, no a teďko on ještě za to mu asi musím napsat, až odpoví true, false. No, pak bychom to mohli teoreticky předělat na třeba jako pravda, nepravda nebo něco podobného, ale necháme to takhle. Tak, super. Takže máme, takže tohle to dělá to next question. Zase, nestarejte se o to, že byste, jak říkám, že jste to nevymysleli, jde jenom o to, jestli tomu rozumíte. Jo? Tady už jako možnost se maličko ztratit, když tak zastavte video a mrkněte, co to vlastně dělá. To znamená, pojďte teď do toho main a pojďte to převést do praxe. Tohle zakomentuju. No a teďkon tady dáme quiz. No a já zavolám to quiz brain. Jenže nemůžu zavolat quiz brain. Proč? Protože jsem ho ještě nenaimportoval. Takže from quiz brain naimportuj quiz brain. Super. Takže quiz brain už to zná. A on to chce aby jsme tam poslali ten question list. No což je tohleto question list. V obecném předpisu je to QList. Takže teďkon já jsem to tam poslal. Ten question list teďkon půjde, hodí se sem, nastaví se tohle,
To question list se teď označuje questionly, jako obecně tady. Takže já z toho vytáhnu self questionly 0, protože question nám bude 0. Takže první objekt z toho pole, nebo z toho listu, tak uložím to do current question a teď si můžu psát current question text, current question answer, a to je text a odpověď té otázky. Self number zvýším o jedničku a vypíšu tenhle ten textík. Až teda tohle to použijeme, jo? Mně se to next question, že tady nikdy nezavolali. Takže teď na tom quizu, quiz, zavolám next question. Čtěte si do toho next question, nic neposílám, takže je to v pohodě. Pojďme se podívat, co to vypíše. Otázka číslo 1. Operační systém Linux založen Linusem Torvaldem. Tak, a dáme třeba true. OK, super. No a když si takhle zavolám raz, dva, tři, čtyři, protože máme čtyři ty otázky, tak by po každý měla vlastně vypadnout jiná. Takže dáme true, otázka číslo 2, hotový jazyk, blablabla, true, otázka číslo 3, třeba tam hodím false, tady hodím třeba true. A vidíte, že na tom funguje, super. Takže to next question skutečně nám funguje tak, jak má. Fajn. Tady zase bych to stopnul. Mrkněte na to, co to vlastně tohle to dělá. Doufám, že teď, když jste viděli tu reálnou aplikaci, tak už je to trošku jasnější. Zkuste si to jenom projít, aby by to bylo jasný. A až to bude jasný, tak teprve potom spolu budeme pokračovat v následujícím videu.